podporučík Petr Šimonka zemřel 18.1.1991 při misi operace Pouštní bouře. Štábní praporučík in memoriam Tomáš Procházka 22.10.2018 zahynul při útoku atentátníka Afghánistánu. Plukovník Josef Skiba, který zemřel 31.5.1994. Všemohoucí Bože, ujmi se všech, kteří zahynuli v bojích a válkách, způsobených lidskou zlobou, pýchou a sobectvím. Já jsem několik válek viděl a věřte mi, já jsem o tom bytostně přesvědčen, že válka není nic jiného než nezměrné utrpení a hruza. A myslím si, že dobře, že si ty věci připomínáme, že s pokorou se nad tím zamýšlíme a je důležité, že vojáci vidí, že vy jako společnost nás podporujete. Já vám děkuji moc. Takhle. Co ty zubáčky víte, aby to nemohlo jít ven. Děkujeme. Když jsme tady stáli spolu loni, tak jsme si všichni říkali, že pevně věříme tomu, že ten válečný konflikt, který se rozhořel na východě od nás, že brzy skončí. Bohužel neskončil, k tomuto konfliktu se přidaly konflikty další. Armáda, celý rezort ministerstva obrany dělá všechno pro to, abychom posílili pozici a obrany schopnost naší země. Nikdo z nás si války nepřeje, ale žijeme v realitě.